teda přednáška Petra Turečka o výkladu cicerovských výroků, nejde tedy o výroky Cicerona historického, nejbrž pseudo-Cicerona 21. století, ale protože jakoby to postrádalo úvod, o co se vlastně jedná a na jakém principu tyto výroky vznikají, tak se pokusím přečíst úvod, který jsem si připravil pro hipsterskou výstavu jednou, takže je to tím postižený. Takže jestli všechno nebudete rozumět, tak chápejte, že jsem se bavil tím, že se budu snažit být takhle nesrozumitelný. Jo, tak to mám taky na západě. Při prvním bližším pohledu může Cicero působit jako něco hodně komplexního. Totiž jako aplikace, která prochází určité kompendium textů a pomocí jistého algoritmu z nich sestavuje nové věty. Skutečnost je prozaičtější. Ciceronova moudra jsou překladačem osmysleněný nesmysl. Překlad je v zásadě totéž, co interpretace. Každý připisujeme věcem význam díky nějakému vlastnímu překladači. Co jiného je potom překladač, jako ten od Google, než univerzální nástroj k hledání významu. Triviální úvaha na počátku projektu byla tato. Co se stane, když překladači předhodíme k přeložení něco naprosto bez významu? K naší radosti se ukázalo, že překladač skutečně má tu inherentní chybu, smíme to tak nazvat, že stejně jako my jsme schopni vidět například tváře v mracích, vidí i on v prázdném textu smysluplné sdělení. Dá se to říct i komplikovaněji, že je překladač nositelem kolektivního ideologického vědomí. Předpokladem proto je, že prázdný, nesmyslný text, který můžeme překladači předhodit, skutečně existuje. Tímto textem je tiskařské lorem ipsum. Jedná se o změť latinských slov a jejich rozličných patvarů, která se používá k vyplnění stránek v grafických návrzích. Je tvořen vyloženě za účelem neodvádět pozornost jakýmkoliv náznakem smyslu. Cicerona si tady může udělat každý sám na koleni. Tak jako jsme začali my v červenci loňského roku. Předloňského roku. Stačí zajít na stránky lipsum.com, nechat si vygenerovat odstavec pseudolatiny a ten vložit do Google Translate. A teď už Petr Sureček výklad Ciceronových výroků. Ještě dodám, že Cicero je aplikace, která běží na stránce cicero.blázni.cz a tohle je její hmotná podoba, která tady dneska vystoupí jako MC kapely Astrální hlavišť. Fajn.